Podmínky musíme dodržovat, ať máme plán regenerace nebo nemáme plán regenerace. Když bychom měli plán regenerace památkových zón, což obnáší to, že se zmapuje, jak ty domy vypadají teď, jak vypadaly předtím a co by se s nimi dalo udělat. Ten program pak je vyhodnocen a ministerstvo kultury podle toho, jak je funkční, je schopný přispívat na tu regeneraci památkové zóny a přímo na jednotlivé památky. Tam je problém v tom, že to je jenom na ty památky. Hlavně, že to není na ty objekty, které jsou součástí památkové zóny, ale tam nejde jenom o to vypracovat plán regenerace, ale tam se taky hodnotí, jak se zapojují lidi do toho. Tam musí být nějaká skupina, jako spolek nebo zkrášovací spolek, tomu já říkám, která má, nemusí to být jenom místní, ale je dobré, aby tam bylo hodně místní, který, takový patrioti, kteří mají zájem o to, aby to tady bylo pěkný, aby se jako stále opakovalo, aby ten Starkov, když to něm řeknou, ten Starkov je tak pěkný, kdyby byl tak šeredný. Jo, protože tady pořád je to náměstí takový zanedbaný a ty uličky a všechno je takový nedotažený, to řeknu mírně. No. Já se domnívám teda z té zkušenosti, kterou už máme, že to je normálně zřízená komise, poslou jiný komise. Já bych musí být životoschopná, no, že by se ruce. Jsme jak máš dobrovolná. Nemusí tam, jo, určitě, nemusí tam být zástupce nějakého spolku, že by fyzické osoby, které jsou třeba tady, jsou z aparátu nebo někdo z zastupitelů určitě, kdo by měl zájem. A jo, by to je, jsem tak obrala, že to musí být možná nějaký spolek. Jako já vím, já to právě říkám, jo, to říkáte, to jako spolek pro to, aby ty lidi si to vzali za vlastní. Když to bude nařízená komise, jo, tak to bude takový, jako nefunkční, si myslím. Lidi na to budou koukat ve důvě, když by si Starkováci řekli, my jsme Starkov krásný, my si uděláme spolek a budeme tlačit zastupitelstvo, aby tady pro ty něco udělali, to bylo hezký, tak by to bylo jen takový přirozenější. No. Takže... Možná už toho stalo, co zkusit, jestli by ten náklad nemohl být nižší, já nevím, jestli jste to ještě zkoumali. Neskoušeli jsme to ještě neúplně, protože pak to zastupitelstvo před minulým prakticky už to zavrhlo, že to dělat nebude, jak jsme to dali. A to bylo takový zatím jenom jakoby poptávka, tohle ta cena. Neptali jsme se více o architektu, než jsme si museli vlastně, co to vlastně obnáší, co vlastně se od nás očekává, co vlastně jsme to měli mít. Byly z toho takové bouřlivé debaty a všeobecně byl k tomu odpor. A trošku jsme narazili na památkáře. No, no, malinko, jenom malinko. Tady je problém, že jsou třeba, tady jsou roubenky dvě, zděny doby a tak tam je podloubí, že to asi máte už na pozemí. A spousta třeba děna náměstí a tam ty naši odbornice dali třeba ten společný prve a ty to teda hledali v zelení trošku, ale ty památkáři to smetli ze stolu všechny ty jakoby, nápady a pak to, tady byla bouřlivá debata o plastová versus dřevěná okna a to bylo zasedání, že od té doby se to nikdo nehrožil ani zvednout. A taky ten náklad je taky podstatný. Teďka jsme dělali třeba kanalizaci a ono potom je to těžké, když nemáte komisi, jsou nějaké vstupní prostředky a spoluúčast obce pro ty dotační programy. Takže ono se to jakoby nasčítalo a tak vlastně už to je třetí, my jsme třetí zastupitelstvo, který o tom mluvilo. Prostě, ale nějak se to nevzbylo. Ale stalo to, můžeme zkusit nikoliv, to jsme měli schopnosti architekta, který byl prostě přes památky, taky zkusit nějakou konkrétní nabídku, protože pokud by ten náklad byl nižší, bylo by zastupitelstvo ochotno, nějaký všeobecný koncert. No, protože to byl někdo jiný než jiný. Na to netrváme, že to musí být. Já to chápu, protože tady bohužel ty památky jako nejsou. Jak to máme zkušenost my, tak tam je to tak, že opravdu rozložení potom náměstí těch památek ve vlastnictví těch fyzických osob je větší. To znamená, že je to i tam náklad prostě 40% potom toho vlastníka, 60% dá ten stát plus město, 10-50 stát, 10% obec. A prostě se to postupně vlastně opravuje, pak to náměstí vypadá líp a líp, tohle se opraví fasáda, tam se opraví kašna, kostel se opraví a je to prostě postupně se to dělá, ty peníze tam jsou a každý rok se to prostě právě dělá to ta komise asi hodně,
sbírá ty potřeby, no. Ale chápu, je to prostě o tom poměru, kolik by do toho bylo hodno zastupitel svého města. Tak ještě investovat do toho vlastnosti. Já to řeknu strašně jednoduchý, já jsem na tu zkušenost mám. A můžu říct takhle. Pokud se jedná, že to budova památkově chráněná, vlastní fyzická osoba, tak je udělaný tak, že se tam udělá základní hodna před památkáře, požádá se o dotaci od státu, ne od státu, ale od památkářů, je pravda, že to je od státu. Vy, jako vlastníte nemovitosti, musíte zaplatit celou hodnotu té opravy, nebo to, aby to vypadalo tak, jak to vypadalo. Musíte to celý udělat. A teprve potom památkáři z toho pustí, ty určitý procenta, jo? Musíte to třeba už dneska, jo? Tady je to musíte to třeba už dneska cokoliv děláte. Ale na nás z toho pánu přiznáno. To už dneska je kompletně celý. No, ale dneska ty pomínky, když tady proti někdo vymějí okna, tak už dneska je musí dodržet. Tam není vůbec kvalitativní rozdíl. Rozdíl je v tom, že kdyby si někdo tady měl ten nás památník, tak vám to dá někdo peníze. A to je ten rozdíl, ale to ten přínos pro tu obec, že prostě se to postupně všechno prostě zalepuje, tamhle okna jsou jako já. To rozumím, právě to jsou jen fyzické osoby, to znamená, ta fyzická osoba bude muset zaplatit, jdeme to nech. Řekne si, že teď opraví část tady toho, že jo, o to požádá. Potom vymění okna, znova požádá, ale musí to kompletně zafinancovat celý. A teprve potom dostane peníze od státu. Jo, a ještě pozor, musí to dělat akreditovaná firma. Akreditovaná firma. Takže mají postavení, že jejich firma kterou bude opravit. A ta obrana se dělá třeba tak, že i spáry a všechno musí být udělány tak, jako se to dělalo na celé. Skutečně ano. No, tak možná při pocelitní zhledu zkušenost máme. Ten princip je celá vásilně takový, že buď je to přenesilně odborně, anebo je to restaurátorský. Tam je jiný rozdíl. A který to má firma? A oni mají dobře potřebují. Já provádím bez rekonstrukcijní památky několik let, protože já mám praktické zkušenosti a vím, jak to chodí. Takže je to buď přenesilně odborně, a nebo restaurátorský, celý funkcionální restaurátor. A tady si myslím, že prostě. A tam je ještě ta výhoda, že pokud je to restaurátorský, tak to zaplatí stát cenu. Ale musíte to přestáncat v té věci, prostě dotace. To je jedno, ale je to nějaký proces, jako to není. Se všema dotacema, jako cokoliv děláte, tady tak si myslíte, to je, jestli je to z výrobku, jestli je to odkudkoliv, tak si myslíte všechno přepěncovat. To samé i tady, pro nás je spíš větší problém v tom, že ten rozpočet máme takový, jaký máme, že jo? A tam je to, že ta památková zóna je jenom 400 obyvatel, asi tak nějak plus minus. A zbytek ty okrajové části už teďka nelíbě nesou, že se vlastně velká část peněz soustředuje tady v centru. Je to takový ten pragocentrismus, že se všechno dělá v Praze a Brňáci se zlobí a tak tady máme Bystráky, nemáme Brňáky, že jo, a nebo Chlívečáky, a nebo Dřevište je docela hodně, No, takže my musíme rozdělit ty peníze jinam, že jo, my třeba teď musíme hodně opravit místní silnici ve Chlívcích, která bude stát, my jsme ji udělali celou, tak bude stát 3 miliony. Když se nám povede se na dotacích, je to 50%, no, to jsme si ani netroufli celý dát do rozpočtu, tam aspoň úsek dělat teďka. Já bych to ještě opět na tom míru, že ten náklad vlastně pro obec nebo město je pouze teda ta pasportizace, jo, a posléze ten příspěvek vlastně je 10%, to znamená, a ty akce se pohybují třeba 100 000, 200 000, 300 000 a z toho je to ročně, skutečně z některých akcí, které se pak vlastně uskutečňují, je to jenom 10% náklad. K tomu se vlastně tím programem regenerace to město zavazuje a dává 10%. Samozřejmě to na rozhodnutí zastupitelstva o tom, jestli chceme zodpovědnost za to, že prostě ta památková zóna, protože už tu je, a vlastně musí se podrobovat těm pomocem. Jestli chcete jí mít hezčí prostě, no. Jo? Jestli ta zodpovědnost i toho zastupitelstva, protože to chápu, že ten konsenzus se musí hledat na malém místě, na tom, ale ten náklad není jako ten tak veliký, je to 10%. A ten stupní, ta stupenka, to je ta pasportizace. No, když je úprava kostela 5 milionů a 10% z toho je dost, no. Na to mám, ještě bych to, já opravdu hovořím, je zkušenost, nevím, jak to chodí, protože
vím prostě, jak to na tom místě, kde ta bezpečnost dělají. Tam se ty akce plánují na rok a oni vám nedají žádné velké peníze. Oni vám dají prostě podle toho, co vy nahlásíte, tak oni vám prostě dají třeba, že jste menší město, tak oni vám dají jenom 200-300 tisíc třeba na rok. Ale i to je celkem slušná částka, protože z těch 200-300 tisíc přihodí 40% ten vlastní a 10% obec. A to je takový. Oni vám nikdy nedají 5 milionů. Ježiš, to nedostane ani Praha. Kdybyste se byli, to nedostane prostě ani jádro starý město Praha. Prostě dostávají města velikosti Písek nebo Tábor, dostávají částky milion 200 tisíc na městskou památku. Vy jste dostali třeba, já plácnu, 200 až 500 tisíc, jo, podle toho, a hlavně ty peníze by sem šly, protože musím teda přiznat, že ta památková péče funguje, ten zájem ze státu je, a oni když vidí, že se to tu nečerpalo, že to tady je hezký, tak prostě oni mají zájem skutečně. A ty peníze se třeba dají, ale jsou to třeba větší částky, jo. Ale je to takhle, ten náklad skutečně jenom 10% a jsou to částky, jako jak říkám, je to trochu do půl milionu. Jo, takže ten náklad roční města by byl 50 tisíc. Za to, že by se to proinvestovalo, když vám řeknu půl milionu, 400 tisíc ty vlastníci dohromady a 10%. No, takže na náklad třeba pro investování milion korun, za to už se něco udělá, by byl náklad města těch, pozvěřka, 100 tisíc třeba, jo? Když si to zpočtete těch milion, 500 tisíc dá stát, 400 vlastníci a 100 tisíc město. Takhle to vlastně vypadá v realitě. A víc by vám, jako víc by asi nedali, si myslím, to prostě tak. No a jsou, to jsou programy, se kterými můžeme pomoct, třeba, jak jsem říkal, vlastně ty církvy, ty by se daly taky jako smyslo užít, ale na ty lidi to třeba se zpracovaný program regenerace. Tam stačí, že to je památka. Takže tam by se dalo taky, když by se třeba potřebovali ještě tady vyšlo, nebo by byla potřeba, to se třeba já jsem myslím, že třeba ten postel s tou církví, tak taky se dá i nějakým způsobem pomoct určitě. To je samozřejmě zpracovaná osoba. Ale myslím si, že ten stupeň a ten náklad, pokud by se snížil, tak není tak velká a ten náklad je potom taky je to těch 10% z akce, prostě, jo, že když dají půl milionu, 400 tisíc dají vlastníci, 10% dá místo. Postupně rok co rok se to prostě zdaří. Když je to pouze jedna část těch dotačních programů, že těch dotací je celá řada, jsou časově limitovány, to bylo po 2020, a když jsme členy Evropské unie a spousta lidí na to nadává, tak je třeba využít možnosti, které Evropská unie nabízí a po těch penězích sám, že leží na zemi a za chvíli už tam nebudou. Takže teď, co vezmeme, bude naše, co to vezmeme, pak máme se. My teď bojujeme s dotací na budování sběrného dvora, a takový ty věci, že jo, teď jsme potřebovali dotaci na